sokolíku, co ti na tom nevoní, já dělám kuchařinu 20 roků, přijdu ti jako blbec. Já už jsem se bál, že tady nikdo nebude. Honza, těší mě. Vláďa, ty jsi tady sám dneska, jako, nebo jak? Ne, já jsem čekal, familie, Holoto, pojďme. Kde je ten zbytek? Prej, Holoto, to je hezký. Já si vás tady naskládám, jako, tak prosím, pojď jeden kus, druhej kus, třetí, to je báječí. Posunujte se, další, to už je všechno, jako, co tam je? Můžu mezi vás? Můžu? Hele, tamhle je kamera, kdybyste, vy se koukáte na mě celou dobu. Kamera je pro vás důležitá, protože tam jsou všichni lidi, pro který budete inspirací, třeba v případě, že se přihlásí. Tak jste dneska natěšený? Samozřejmě. Jo, ale mě by zajímalo a zeptám se toho nejdospělejšího. Lídra. Vy jste jako fakt rodina, nebo jsou to kamarádi známí? My jsme opravdu rodina. Fakt, komplet, no, jo? No, no, teda my tři, tak no. Tam je ta pokrevnost a tamhle to jsou jejich současní partneři. Až takhle doslova, no, to je. No. Jdeme dovnitř, pozvete mě. Můžete, pojďte dál. Jdeme. Já jsem Vláďa Novák a snad jsem ani nikdy neměl ambice být hercem. Já chtěl být vždycky třeba kosmonautem nebo popelářem nebo jezdit s odtahovou službou, to by bylo super. A když jsem si tohle všechno vynásobil, tak tě vlastně vyšlo, že bych mohl být herec. Jmenuji se Kristýna Nováková, studuju střední odbornou školu pro administrativu Evropské unie. Herecké zkušenosti mám tak trochu. Hrála jsem v divadle Táty Anděla. Jmenuji se Richard Rosenkranz, dělám v soukromou střední školu gastronomie. Tak nejlepší herec je pro mě Terka, protože to je taková modrány. Jmenuji se Tereza Nováková, pracuji v restauraci na Praze 2 a do pořadu na pás jsem se přihlásila jednak na povel mého tatínka a protože bych se ráda dostala do nějakého pořadu a třeba si zahrála nějakou malou roli nebo kompárs. Jmenuji se Jakub Horňák, pracuji jako prodavač v Praze a do soutěže mě přihlásila přítelkyně. Chtěli jsme si zkusit zahrát, vidíme, jak to dopadne. Tak já už jsem se u rodiny Novákových zabydlel a myslím si, že ve vší parádě dokonce je tady pes, tak je to správná rodina. Táto, jste připravení, umíte to? Na 106%. 106%? Tak nějak asi jo. Taky 106%? No to asi ne. Jsi 99. Na 120%. Tak 90. No dobrý, tak já si myslím, že Novákovi jsou opravdu připravení, tak jdeme na to. Chlebíčky jsou připraveny a krásně voní, takže o jídle to bude, o paní domů jedné to bude a jestli se do toho zamotá láska, jestli se do toho zamotá táta a následně další partneři, to už uvidíme. Nechci předbíhat, jdeme na to. Na plac poprvé, akce! Ahoj, koupila jsi ty piva? Jo. Ty tátovi je oblíbený? Jasně, Sejra, nebuď nervózní, prosím tě. Ježíš, jak vyšiluje, když mám představit novýho přítele. No a slabý kusy to nevydržej. No jo, jenomže u tohle potřeba, aby obstál. Je vtipnej, chytrej, úspěšnej. A co dělá? Má vystudovanou hotelovku a teďka skoupil restauraci. Studovaný, ze stejného oboru, to se bude tátovi zamlouvat. Prosím tě, táta je kuchař. Vím, že Kuba ten o vaření neví vůbec nic, vždycky dělá jenom provozního. Kuchář, provozní, to je to samý. Uvidíš, bude se mu líbit. Hele, a co ty vůbec? Chodíš teďka s někým? No, s Ríšou, s takovým Troubou. No, proč jim teda chodíš? No, ne, ono to ze začátku nevypadalo, takže je to takovej mamlas. A proč si jim to jako nerozejdeš? No, když on to furt ne pochopit. Ježiši, no tak mu koukuj rychle zavolat. Ježiši, proč? No, protože táta se bude vozit po Richardovi a Kubovi dá pokoj. A víš, jak to začne, když se táta začne po někom vozit? Prázdně ses, Richie je skejťák. Víš, jak je táta nesnáší? No právě. Kuba bude mít pokoj, Richie vypadne a bude mít po problému obě. A Richie se mnou pak třeba rozejde sám. Táta, to bude příjemná, žádný blbý kec, jo, mě. Ahoj, tatínku, já pak se směl. A prd.
co se stalo? Vždyť je venku tak krásně. No, jsi se zbláznila, pije se z okna, leden 8 pod nulou, ty. Ale v duši věčný máj, ne? Jo, tak v duši mám taky leden a tam je 15 pod nulou. Co se ti stalo, tati? Mám baráka, víš, co to je? Vyhodili mě z práce. Po tolika letech, to zhledně není možný, ne? Jo, po 20. Přišel novej šéf, nějaký nový větry, Bůh ví odkud, že za vanou, blbě vařím, postaru a už jsem letěl. Jak namydlenej. No tak se hraje, táta jsou úplně suprový, protože to prostě už mají v krvi. Já jsem u sebe chybu žádnou, nebo aspoň velkou, neviděl. No holky, to bude moje škola, takže snad dobrý. Je vidět, že je tady pohoda, že vlastně asi hraní fakt jako vyhecovalo a baví je to, protože nejsou trémisti, ten text se naučili fakt v relativně krátké době a zvládají to zatím výborně. Celá ta záležitost, vlastně celý to natáčení mě baví, takže já se už jenom těším na to, až bude další obraz. Čeká nás druhý obraz a ten se bude celý odehrávat v obýváku. Je to skoro jako u mě doma, když přijdou na návštěvu holky, ovšem tady bude ten průběh asi úplně jiný. Uvidíme. Na plac po druhé. Akce. Ale co to je? Chlebíčky. Máme dneska tu návštěvu, snad se nezapomněl. Co to meleš, jako návštěvu? No, chceme ti s Terkou představit naše kluky. Jak? Kluky, neměl přijít náhodou jenom jeden, ten tvůj mám takový jeden, jak se jmenuje? Kuba. No Kuba, no. No, tak s ním dneska přijde i Richard. Ježiš, a co jsou záč? To je můj vystavovanou hotelovku. A vlastně restauraci. Vlastně, no, aspoň, že má dobrou práci ještě k tomu branži. A co ten tvůj? No, ten můj spolužák. Ježíš, to mi došlo taky, ale jestli má nějaký hobby, koníčky, zálibu. No, on jako dost jezdí na skejtu, ale je fakt v pohodě, tati. Počkej, to bude Kuba, mnou otevřít, ten se ti bude určitě líbit. No, na to vem jet. Skejťák, víš, jak vypadají všichni? Kalhoty u kolen, zaprášený, umaštěný, vlasy splýlý. A ještě tu kšiltovku, jak mají takhle obrácenou. Tati, většinou nosí kšiltovku normálně. No, to je nějaký vítězství. Brej, nazdar. Dej den. Čau. Ahoj. Čau, strejdo. Jaký strejdo? Prosím, ty jsi prdlá, ne? Jako úplně. Co ty, koukáš, jak vyvalený? Co jste to sem přivedli? Úplně prdle, jestli to celý nějaký. To je ten tvůj hospodskej? Nebo ten Halvíkr v kraťasech? Kdo? Jaký? Co? No čekám takový pometlo s kalhotama, tady to ty nemáš. No pometlo nejsem teda. Rádiovku s kšiltem taky, no. To no mám beranici typickou, tam je zima venku, ne? To jsem kupovala přece. Když jsem to říkal, hned jak jsem přišel domů, leden a 8 pod nulou. Prej v duši mír a věčnej květen, jo? No, vidíš, my si s tátou budeme rozumět a ty jsi z toho měla takový strach. Já myslím, že to zvládli úplně na výbornou. Teď to vrátíme, ty pojď hezky za dveře a dovedeš toho skutečnýho. Pojď. Ježiši. To byl jenom Richard. Jak jenom Richard? Co jenom? A pozdravit neumíš, když někam lezeš? Tady je to moje reči. Ahoj za to. To asi nevidím, ne? Taky mě to těší ráda, to znám o nevách. No, to ještě uvidíš, jak tě to bude těšit, Mary. A tím si sedni. Co ten tvůj? Kde to máš? Na hlubu přijde, on se nám trošku opozdil. No, na to, že se mě jde ukázat poprvé a hned se opozdí, to bude pěkný loser. Už mě tati tak má hodně práce. No, aspoň, že teda něco dělá, no. Co pak děláš, ty mladý? Vyne se ryčí. Já to ještě studuju, ale chtěl bych pak jít do realitky, tam jsou peníze. No, tam jich určitě bude. Co na to vaši mají rozum? Fotr z toho trošku vyšiluje. Co, jaký fotr, kdo vyšiluje? Jakože se to jeho táta je moc nelíbí. Mně totiž vyučený kuchař a má hospodu, tak chce, abych dělal tam. No, to mě by se nelíbilo taky. A co pak se ti na tom nelíbí dělat v hospodě? Děsná blbost. Hele, tak lídek sokolíku, co ti na tom nevoní, já dělám kuchařinu 20 roků, přijdu ti jako blbec. Ježiš, tak uklidni se, prosím tě. Já nejstres, teď přijde Kuba. Počkej, ten se ti bude líbit.
vůbec, já mám žízeň a houskovej knedlík. Máme doma nějaký pivo? Jo, je v lednici. V lednici, konečně dobrá zpráva. Nevzal by se mi taky jedno? On se musel zbláznit po malinách, není ti blbě, chceš prášek? Já ho vyhodím, ten poletí tady, odsaď budeš vidět. Tati, když to bylo jenom takový vtip, že jo, Ryčky? Podívej, jak jsem rozchechtanej. On je tato takovej bručoun, ale zas tě bude respektovat, když si budeš stát za svým názorem. Jak to myslíš? No jako s tím kuchařem. Když ti to přijde jako divná práce, tak když za tím budeš stát, tak on to určitě pochopí. No to mi nepřipadá, aby se nenašlo ještě víc. To určitě ne. Ono to jenom tak vypadá. Ono už se ukázalo kolikrát, že ten druhý obraz vlastně naše herce trošku rozproudí. A já si myslím, že tady to pravidlo vlastně platí i tentokrát. Tak teď jsem měl možnost vidět teda svoje dcery v akci a musím říct, že jsem byl náhravně hrdý na ten výkon, který tady předvedli. Táta je před kamerou neuvěřitelně suverénní. Když řekne táta a kamera, tak rovná se jeden velký mistr světa. Táta ten je excelentní. Je vidět, že asi s mámou hodně komunikují. Myslím si, že vlastně tady to divadelnictví má v krvi. A je fakt ten, že kdybyste četli scénář, tak zjistíte, že polovinu těch věcí si vymyslel, ale funguje to. Mně to napadá zkrátka v průběhu toho hraní, zkrátka věta za větou, slovo za slovem. A co se týče toho mýho vstupu do druhého obrazu, tak já jsem si myslel upřímně, že trošku zaskočím, ale nakonec táta to celý zase zachránil, podržel. Akorát ta moje milá vlastně Tereska, tak ta jediná byla taková vykulená. To bylo hrozně zmatečný, já jsem vůbec nevěděla, jak reagovat. A když jsem nějak zareagovala, tak to on to hned zazdil, že vlastně je to úplně špatně. Takže si myslím, že nás to všechny tak trochu rozhodilo, ale nakonec jsme to zvládli asi dobře, řekla. Tak pokud se vám líbil náš výkon v tom, co jste doposud viděli, tak vám můžu doporučit jenom jedno. To byl slabý odvar a to, co přijde teďka, tak je masakr. Takže se určitě dívejte. Přátelé, teď nás čeká obraz, ve kterém uvidíte kompletně všechny naše protagonisty. Jak to tedy dneska dopadne, záleží hlavně na nich, tak jim pojďme společně držet palce. Takže klapka, na plac po třetí. Akce! Kristýnko, Ryči, tak tohle je Kuba. Čau, bro. Cože? Prosím tě, to je jenom takový pozdrav. Já jsem Kristýna, tady ze Segra. Čau. Tak si představte, že Kuba si dneska koupil vlastní restauraci. No, podepsalo se to vlastně už včera. Dneska jsem se tam byl podívat a je to ještě na dlouho. Nazdar, Cházko, máš zadku pometlo, že nejdou zavřít dveře. Ale na to pivo moje značka, to se povedlo, na to koupil. To máš od nás, tatínku. A taťko, tohle je můj přítel Jakub. A tati, tohle je můj přítel Kuba. To neřekne, neumí říct dobrý den. Kubo, řekni dobrý den, prosím tě. Dobrá. A tohle z toho, to je můj přítel Kuba. Dobrý den. No, nazdar. Co, vy se znáte nebo co? Si ze mě děláš legraci a přitáhne domů skejťáka na prkně a ty oplegra, co mě dneska vyhodil z práce. Cože? Jako starý tvý segry vyhodil vaše fotra z práce, tak to je ústý. Prosím tě, mlč. Ale pane Novák, to bude nedorozumění. Taky. Jaký nedorozumění, já jsem ti rozuměl až moc dobře. Ty nový větry, že vařím po staru. Ale tati, Kuba to určitě tak nemyslel, že ne, Kuba? No ale tvůj táta fakt vaří hrozně po staru. Jo, a co si myslíš teď, že jsi mě vyhodil z práce a teď si odvedeš holku tady odsaď? Tati, uklidni se, Kuba tě určitě vezme rád zpátky, že jo? Jestli mu o tom někdo bude stát, ať si tu putiku zavře do pixly na okurky. No vidíš, tvůj táta ani zpátky nechce. No, Bajro by tam taky chtěl domůhle tomu. Počkej, tati. Tak ty bys se jako vážně neobětoval. Ani kvůli mě ne, když je to moje rodina. No, rodina je rodina, ale biznis je biznis. To je pro tebe ta blbá hospoda důležitější než já? Ale miláčku, takhle se obchodní věci řešit nedaj. No to si teda pěkně předved, víš co? Seber se a vypadni. Jo, slyšel, co ti řekla, správně děláš, vypadni.
Ježišmarja, mě nedomyká chlopeň. Nejdřív přijde tahleta se skejťákem. Pak zas támhleta s tím oplégrem. Co tenhle ten tady ještě? Tati, jmenuje se Richie. No Richie, nechtěl bys taky vypadnout? Ale tak, mě ale něco napadlo. No, mě zajímá, co tebe může napadnout, dcera. Jak jsem říkal, že má táta tu restauraci, tak by tam teďka potřeboval nějakýho kuchaře. Ale to je zajímavý, to mi povídej. Já bych se na to mohl zeptat, a když tak vám ten flek dohodit. Ale to vůbec není blbý. Tino, to je sympatický kluk tohleto, ten se mně líbí. Cože? Ještě před chvílí ti vadilo, že je to skejťák. No, ty to naděláš, to říkáš, jak kdyby to byl terorista. Náhodou má samý dobrý vlastnosti. Mně se ten kluk začíná líbit. Co pivo? Dal by si si. Jo, dal. Vej. Tak to ti teda ségra. Pěkně děkuju. Tak já mám takový nápad. Teď to bude úplná improvizace. Dívám se schválně na tátu teďka, protože vím, že táta to zvládne. Vy se všichni přizpůsobíte. Ale já bych chtěla, abyste se vrátili v tom ději do té fáze, kdy se ještě nehádáte jako rodina, kdy ještě nejsi vyhozený a zkrátka to uhrajete hezky, idylicky, takže zůstanete jako rodina pohromadě. Že tu situaci prostě vyřešíte. Zkusíte to? Co, táto? Já myslím, že jo. U mě dobrý. Holky, zvládneme to? Samozřejmě. Tak jdeme na to, pojďte. Co, seber se a vypadni. Já bych tak nespěchal, Terko. Já mám na závěr malý překvapení. Pojďte si sednout a já vám něco povím. Jak určitě víte, moje babička byla šamanka v Zimbabwe. Umřela a já jsem dědil. A za ty peníze jsem koupil tenhle ten dům. Cože? A nenapadlo mě nic lepšího, než že dole udělám restauraci, pod ní obrovskou vinárnu, nahoře bude hotel a vy máte všichni práci. Takže jestliže mládenci souhlasej, jeden bude mít restauraci, druhý vinárnu, vám dám klíče od sejfu na recepci. No a mě nezbývá nic jiného, než si teďka pustit televizi, protože za chvíli dávají Novákovi. Tak jaký jste byli? No samozřejmě nejlepší. Co to jako je nejlepší? Vždycky. Jako úplně nejlepší? Nejlepší herci jsme byli, jako v každém pořadu. Bezvadný. Jdeme rozdávat certifikáty, protože certifikáty jsou pro všechny ty, kteří se našeho pořadu zúčastní a udělají to všechno dobře, správně. To znamená, že se naučí scénář. To nikdy nepodceňujte. To znamená naučit se scénář nejen svůj, ale tak trošku kouknout i na to, co říkají vaši kolegové, aby to potom bylo pravý ořechový. Takže Kristýna Nováková, která to je? Tady. Tereza Nováková, která to je? Zádat. No, budu hádat. Jakub Horňák, který to asi já. Bude, že jo? Já vím, Richard. A to tvoje jméno teda Rosenkrantz? No, vlastně tady máš chybu. Jo, fakt? No, vidíš to. A Vladimír Novák, to bude asi táta, že jo? No, bez super. Pochyby. Tak všichni ukažte certifikát tamhle na tu kameru, aby bylo jasný, že jste ho dostali. Já vám fakt ještě jednou tleskám. No a já si myslím, že za chvíli se začneme loučit s diváky, ale to nejdůležitější nakonec, pokud vás ten pořad baví, pokud byste naopak chtěli být místo tady těchto protagonistů, tak stačí se přihlásit. Koukněte na Facebook, tam máte spousty fotek, informací, nebo nám napište na plac@barandov.tv, tam se přihlásíte, přihlásíte buď sebe nebo celou svoji partu, školu, to je jedno koho, sousedky, zkrátka je to jen a jen na vás. No a teď si myslím, že je ten správný okamžik se s vámi rozloučit. Novákovi vám mávají a já se k tomu přidávám. Tam, pojď, táto, tam je ta kamera. Tak, ahoj.